Takže to je náš list, uděláte, ještě ho musím dostavit totiž. Tak nejoblíbenější a největší. Víte, jaký je problém? Je to obr. Stavila jsem ho tady. Stavu si Jindřichem. No, a se mnou! Tak uražím, že se podívat do tvé kamery, tak, ano. Tak nic. Ale ty si tam stejně podíváš. Ale za to, že je tam moc krásné, tak jim se nám ukázal. A stop! No, ještě to